sousedem. Ona mu říká, ty můj malej ďáblíku, jako dej. Nedívejte, hned si daleko. Zamrzeli to křik. Vážně. Zdržejte. Co oni dál to říkali? Excelence, ale musím prý do vás to zastat. Tam u jejího stolu říkali, že prý jednu modlitbu zná. Jo, to něco jako o můj bože. O můj bože. Excelence, posledně se modlila tak usilovně, že zbudila půlku vesnice. Rozklády to katý korno. Excelence, můžete zahájit proces. To bude Jsi odměněná, že černou matí protuješ a neradši vyvoláváš. Že si na čarodějnice zaplaty. Na černém kotu vysala. Co děláš, trápe? Excelence, beru výběru na lakev jako vždycky. A musíš si být proč? No, protože se obávám, že její rozměr nemáme. Tak se neboj, když to upálíme, posvíca nám nesabere. To je pravda, ta krabička. Přizávaj se ke všem říkům šitbu a církve svaté. Já bych to vůbec nezdržoval. Ty si hlavu umířeš. Jak nám tak nepovídat ti bude, to tě nenapadlo. Excelence, to je pravda, tak aj předí to ze zadu. Teď je to stejné. A viděl by to, že ti přesenou tou vodou. Já promiženem. Vodu drápe. Jak vodu? Já vám tady se na vodu. Jo, jistě, excelence, vodu, já. Jo, dobrý. Pramene svatého Jakuba. Se víc sám nabíjá, to pomůže. Je ještě vlažná. Nepryč to ty poženám. Svatý kříž nad těmi světlem, Elterák a teď výpustem. Odstup, satane, nepokoušej mě marností, to se nabízí světlé, sám si vypije do svého. Amen. Ale hlavu nevytáč. Jdeme zpátky. Hezký. Hádrý občeník, svěcená voda, jako by se od ní odrážela. Možná, že to bude tím, jak malého množství vody jsme použili. A pravdě, bratře, že množství sesterevny, které jsem použil, bylo opravdu velmi to malé. Všichni se použili dostatečně velké. Pořádně to měl ten správnej a zaručený účinek. Duše tedy, odšinta. Tady odčejen skočím dolů pro celou štoudev vody a pak si v tom omyjeme. A budíš tedy. A nemusíte posečkat, než naberu a přinesu štoudev, to chvíli potrvá. Však my posečkáme. Ona nám zatím nikam to neuteče. Tak doufejme na žádu. Ano, ona nám zatím nějak zvlhla. A všude, bratře. Všude ne. Ještě jako by ze spoza. A co by se si nás voda? Je to svěcená voda? Velebný otče tady mladý paní. Si není nic. Což dál pokračovat ti bude. A můj nástroj.
Vypadám se ten hudebník.